mysleli, že je málo místa ve vyšetřovacích věznicích, tak si vás pohlídáme tady v té budově, abyste se nám nerozutekli. Kde spát tam máte, kde jíst taky máte tam svoji kantinu, tak vás budeme mít všechny pohromadě. Stačí jenom, aby nejvyšší státní zástupce vydal příkaz k vašemu zadržení. A ten příkaz může dát od včerejška, kde jsme to tam podali. No, máte. Doufám, že paní Němcová vám rozešle všem to podání u nejvyššího státního zástupce. Paní Němcová má v ruce potvrzený podání od nejvyššího státního zástupce a od ombudsmana. Má to v rukou, podali jsme to na podatelně. Ať vám to všem rozdá, všem poslancům. Potom to dáme ještě sněmovně, teda senátu. A všichni starostové v celé republice to dostanou, aby s tím seznámili občany a občané si na tom podpisovém listě řeknou, co budou chtít, jestli abyste vládli vy, a nebo lid. A České republiky. Víte, co je Česká republika a její ústava? Upozornit, ano. Že my jsme si tady žádné shromáždění nesvolali. No nám to nevadí, my jsme občané. Že nám tady rušíte petiční akci. No. A petiční akce na tom místě, co tam máte. Protože když nás petičním stánkem před vládou, já vás upozorňuji, že nám tady odvolávali petiční akce. Ano. Je to jasné. Petiční akce je i na tom místě, jak ano, slýchám. Dobře. Tak pojďte o kousek dál. Ne, tady je chodník veřejný. Tady přece můžu být. Tadyhle není petiční akce, tadyhle je nedůvěra, této právě skončila. Že teď si bude přebírat moc a vládu lid, který mu podle ústavy České republiky patří. Chápete vůbec smysl této ústavy? Ne? No tak? Tak si pak ještě přečtěte Mezinárodní úmluvu z Hágu o lidských právech, svobodách a další, kde ta se týká dalších celých oblastí lidského života. Nejenom toho, co tady děláte vy. Takže my ho využíváme. Vadí vám to? Jestli vám to vadí, tak to je vaše smůla. Vám to... No tak to jste náš člověk, tak tady asi jste tady pro to... Nenapadujte tamhle, ty se snaží o co sami. Ne, samozřejmě. Ne, já je znám. Ty by chtěli oprášit jenom ČSSD, jenom si v tu stranu. A zem. Jestli ne, tak jsou naši. Ať mě nenapadá. Já tady kopu za občany České republiky. Jo? A dal jsem to tam i svým jménem. Tyhle ty se nám ani nechtějí normálně říct, jak se jmenuje. Oni se za svými myšlenky stydějí. Čím jsou horší, jak ten Poner, který ho tady všichni citujou, taxikáře. A víte, kdo nám teďka dělá ministra vnitra? Taxikář a jmenuje se Ježíš. Já mu nemůžu přijít na Kubice, ani jsem mu nemohl přijít na jméno. Takže taxikář Kubice nám teďka řídí ministerstvo vnitra. A tady ale instalace předtím tady umývač okna. No ano, vidíte, tak tady je doplnění. Nemusím taky znát všechno, i když toho vím hodně, protože jsem s nima, co nás okradli, sloužil a chránil jsem je. Kdybych je tak dobře nechránil, tak už jsme mohli mít pokoj před 25 lety. No. Tak já jsem dělal tak dobře práci, až jsem si to sám sobě pohnul. A to mě teďka vytýkáno, že jsem tam sloužil lidu. U urny třeba, která vás bránila před únosci, před terorismem, drogama a před takovýhlema protispolečenskýma vlivama. On mi to vyčítá, jakože jsem, no, nemám slov. Naše ústavní práva, tak z této rovnice vychází, že stát je banda lupičů a my si musíme chránit práva tak, jak je teďka chráníme. Vyměj mi takový jednu, když tak druhý hodnej. Výměna, to je ten vývoj společnosti, no jo, a to nikdo nezastaví, protože je zákonitost. My to akorát zpomalujeme nebo zrychlujeme, podle toho, jak dojednáme. A to učí na vysokých školách, to je filozofie a politologie v jednom.
A jestliže oni to neznají, tak to asi studovali v Plzni, protože tam se za 14 dní nemohli dozvědět to, co já vám tady říkám, a učil jsem se to 5 let. Umí někdo francouzsky, aby tady řekl, co se tady děje? No, pasarán. Ušla. Děkujeme. Taky vám. Solidarita. To zní hezky. To zní hezky. Ale nesmí se to používat jako básnička a hesla. Musí se to totiž realizovat. A než se to začne realizovat, to je dlouhá cesta k tomu. Že tohle umí vyslovit dítě, který se naučí mluvit. Solidarita. Ale její realizace, to je dlouhý proces. K tomu se musíte dobojovat. A ještě suverenita, jo, ústavní, teda územní celistvost, to je všechno v tomto pojmu. A že to dostal Barroso, už je to v počtě, no to je taky nezajímá, protože my Evropskou unii jsme... Oni nám budou dávat daně z toho, co nám vzali. No to je neskutečný, kdo na tohle z toho přišel. Já proval to. To si organizujou. My už to máme zorganizovaný, my jsme to podali nejvyššímu státnímu zástupci, oznámení za zločiny proti lidskosti. No, tak tím pádem ty zločiny páchá i on a dostane se do toho seznamu. Ale to my si musíme my lidé, kterým tady to patří, vybojovat. Ne, 3.5. na Václavském náměstí je lidový sněm, ne nějaká demonstrace odboru. Lidový sněm, kde bude odpor občanů České republiky proti ústavním nepořádkům. A odpor, ten je z ústavy. A to je jediná naše obrana proti tomu, jak získat své ústavní právo na spávání. Ano, kdyby vyskočil, možná vyskočí za změny Liberecka, který tam nasekali dlouhý. Ano, Láďo, 3.5. na Václavském náměstí si občané České republiky přijdou říci o své ústavní práva. Zafilmujte si, že jste tady měli petiční stánek. Ano, my jsme měli jednou petiční stánek před vládou a byl zrušen a ty, co tam byli za tu petici, tak byli normálně policií, elektrickými obušky sundány z petičního stánku a ten stánek byl přesunut a už se tam nesměl vrátit. Tak to je ústavní právo, které bylo porušeno. A proto jsme tady taky. A čekáme na výsledek toho hlasování. Jestli si odhlasují, že tady ta cochcárna bude nadále, tak uvidí, co jim řeknou občané. To bude naše odpověď. My tady chceme mít přímou demokracii. No, já vím, že už tam je, ale tady je potřeba prosadit odvolatelnost politiků a referendum, to je málo platné. Že ano,
tady slyším, ano, tady to bude příměr, přímá demokracie, řízená referendy. Vy lidé si sami budete říkat, co se tady bude dít a kdo to bude dělat. Protože oni jsou naši zaměstnanci, ne my jejich. Ano, to si přečtete všichni v ústavě. To právo dává ústava České republiky jenom nám, občanům České republiky, ne politickým stranám. Zdravíme jednu odvážnou televizi, která se konečně odhodlala, že to, co tady, jaké mínění mají občané České republiky, že to natočí. Ještě jde o to, jestli to odvysíláte, že takhle nás už natáčelo hodně televizí, ale tady je normálně cenzura a to obžaloba je i proti médiím, že média jsou tady všechna proto, aby sloužila občanům, aby je informovala, co se důležitýho děje v tomto státě. A jestli si myslíte, že postání občanů České republiky proti této moci není nic, co byste měli poslat lidem a seznámit je s tím, tak to se hrozně mýlíte. Vy totiž v tom trestním oznámení za páchání zločinů proti lidskosti, důstojnosti, svobodám a svobodám informovanosti jste média zahrnutý všechny taky. A od včerejška to leží u nejvyššího státního zástupce, u ombudsmana a dnes je to posíláno sekretariátu Evropské komise panu Jose Barrosovi, aby i Evropská komise zohlednila náš boj. Vážený pane, jsem pološní a ráda byste se docela... Ano. No a my jsme tady občané České republiky a bojujeme za svá ústavní práva. Tak si zavřete okno a budete mít lepší to. Ráda docela vyspala. Jasný. Opravdu toho mám plný zuby. No a my bychom se zase domohli svých občanských práv a je nás asi 10 milionů. Za to, že jedna občanka nemůže spát, tak si dejte něco do uší. Protože oni jsou hluší a slepí, my na ně musíme křičet a podávat trestní oznámení u nejvyššího státního zástupce. Domáhat se svých práv v Bruselu. No, paní je ponoční. Kecá. Ale takhle vystupuje už asi třikrát, jo. Vždycky, když tady něco bylo, tak vždycky tu paní, když to tam natáčí televize, tak paní přijde s touhletou námitkou. Ano. Ne, ale my vám tohle právo taky chceme uhájit. Ale se všema ostatníma, protože vy máte víc práv, nejenom na klidný spánek. Je to boj, Láďo, je to boj. Ještě jsem zvědavý, jestli se odváží ty zahraniční televize, které jsou tam vevnitř, a řekli, aby jsme tady ostali, že si nás natočí. A už aby to tady bylo. Protože občané, já vám řeknu jednu historku. Když Anonymous měl demonstraci na náměstí Jiřího z Poděbrad, tak jsme tam jako čtvrtý odboj a skutečná demokracie přišli podpořiti a znáte to, byli to sami mladí lidi a bojují za nějaký svý práva, ale bylo to jedno z těch práv, který jsme chtěli hájit my, tak jsme jim tam oznámili, že ať se dají s náma dohromady, protože to, co oni chtějí, je zahrnuto v našich požadavcích. A co se tam nestalo? Byla přítomna jedna televize a přišli ke mně, jestli bych jim něco neřekl, a oni mluvili na mě anglicky, bohužel já anglicky jsem nerozuměl, tak jsem je musel odmítnout. Říkám, že umím tři řeči, dvakrát. Česky, rychle a pomalu, a pak parusky, a to zase neuměli oni, tak odešli. Ale co se nestalo, když byla demonstrace na Palachově náměstí studentů, tak oni tam byli zase, tato televize. Studenti mě nechtěli pustit na tribunu, abych jim zkázal poselství občanů České republiky, že jim to spolitizuju. Ale byla tam tato televize, přiběhli, a podle vizáže jsem si myslel, že jsou to Japonci nebo někdo takový. Ne, to jsem se dozvěděl až potom, že to byla hongkongská televize. A 29.3. jsme jim oznámili,
že politická úloha a práce z politických stran právě končí a že 15.3. to byla ta první demonstrace na Václavském náměstí, začíná revoluce, kdy občané České republiky si budou hájit svoje práva. No dobrý, rozešli jsme se, ale v tom okamžiku, když mě tam snímala ta hongkongská televize, tak najednou jsem měl těch štětek hajzlových asi 15 od těch našich médií. Všichni slyšeli, že 15 dní předtím, než bude ta revoluce, to tamto. A myslíte si, že se o tom někdo zmínil? Ne, to vyšlo v hongkongské televizi a ta oznámila, že bude revoluce 15.3. v České republice. No není to paradox, když musí hongkongská televize oznamovat českému národu, co se tady bude dít? A věřím, že to je uchováno v archivu té hongkongské televize, tak vy média asi víte, jak se tam hledá. Stáhněte si to, abyste věděli, že 30. No. Že svět je informovanější než vy, občané České republiky. Tak takový tady máme média. Já vám říkám, my si je nezasloužíme, my je nechceme. My chceme takový, který nás budou informovat pravdivě, průběžně a bez cenzury. O to si je platíme. Než začnou hlasovat, by bylo nejlepší, aby věděli, co si národ myslí. A leží to tam už hodinu. Tak paní Němcová to může poslancům rozdat, aby věděli, že bylo podáno včera oznámení o zločinech proti lidskosti, důstojnosti a svobodě občanů České republiky. A má to i ombudsman, je to tam i s podatelnou, i s jejich razítkama, že to přijmuli. Podpisové listiny, které se na těchto akcích 15.4., 21.4. už lidi to podepsali a jdou za tím, aby se podalo toto trestní oznámení na politické strany, na vládu, na prezidenta, na Českou národní banku, na všechny státní úředníky, kteří nás připravili o všechno bohatství, narušili celistvost naší země. Což je vlastizrada, velezrada a kolaborace s cizí mocí. No hlavně tunelujou naše peněženky, to je no. No to je to bohatství našího národa, protože to, co my jsme vyrobili, oni nám za to zaplatili, tak ještě to, co nám za tu práci dali, tak nám ukradli. Tuneláři z povolání. Tunelování peněženek občanů, to je nejhorší svinstvo. Ano. Takže se nedivte, že nechceme mít s politickýma stranama už nic společného. My chceme si tady vládnout bez politických stran a nějaké ústavní právo politickým stranám neubíráme, protože ústavní právo shromažďovací, svobody projevu jim zachováme, když se přesunou mezi včelaře, šachisty, zahrádkáře a budou si tam ty svoje myšlenky prosazovat za příspěvky svých členů. A ne za příspěvek z našich daní. My jsme si je nepřáli. Nepřejeme si tunelování peněženek. Ano. A podle toho, jak nejvyšší státní zástupce policie rozhodne na základě našeho podnětu, tak pak se možná dostanou do té skupiny, kdy si je zvolí lidé v místě, kde bydlí. A tam teprve si budeme vybírat své zástupce. A my si to nepotřebujeme psát na papíry a chodit na tribuny a číst to tam jako básničky, jako hesla. My jsme vám tady, občané, přinesli řešení. Konkrétní. Protože návrh občanské ústavy České republiky už je na světě. Stačí se podívat jenom na hnutí za přímou demokracii. A jaká bude společenská a ekonomická reforma společnosti, najdete na reforma společnosti OS. Ale natočte to. Děkuji. Jsem se začal potit, takže teďka to vytržím další dobu. Budeš osvěžený.
Nás už neodradí od toho, kdyby na nás pustili nějaká. Protože my jsme se rozhodli, že tento politický systém tady zbouráme a převezmeme si moc a vládu do svých rukou, což nám dává Ústava České republiky. Už vás vidíte, předíráte moc. Že jo? No jo, a já už vás viděl teďka 23 let, jak jste tu moc řídili. Takže děkujeme, nechceme, odcházejte. Jo, takže já, jestli já jsem před 23 lety chodil po houbách, tak to vy jste si hráli ještě v kuláku na horníky a u sklepa, na doktora, anebo na maminku a na tatínka. On mě řekne, že já jsem před... Já bych ještě byl před 23 lety. Člověku, kterému je 70, tak řekne, že ještě před 23 lety. Aspoň vidíš, že to je za bondy. No voda to byla jenom. Lidl vydržím, ono je teplo, já oschnu. Hele, kvůli právu lidu tady třeba i zhebnu. Nějaká konev s vodou mě nemůže rozházet. My, který jsme sloužili u Urmy a se po nás ustřílili, tak myslíte, že mi tady nějaká konvička vody ublíží, ne? A vy jste ne, my jsme ze 4. Bych jenom to okno flusnul. Bábě. Víte, my jsme proti těm... Ne, my už jsme poslali trestní oznámení. Já jsem počítal s tím, že tady jenom co dáme a bude... Se to tady nějak dovinulo. Včera... Jenže Pepa tady chce čekat až na hlasování, tak já nevím. Poupáš to večera. No, nazvali, že to budeš vytěnit. No, ne, oni komunisti to budou natahovat sociální demokrati taky. Takže to asi nemá cenu, ale... Lepší sedět... Točím. Lepší sedět u televize a koukat na ty hovada, jak to bude. Zítra si musíme koupit noviny a všichni, kteří budou pro vládu, tak ty pasujeme na zemský škůdce normálně, rozumíš? Co má hlas takhle? Přímá demokracie, to je většinou, to nevědí. A že o tom informují na zahraniční televizi, no tak to... To ztratili image, protože jestliže naši mezinárodní politiku a ministr zahraničních věcí je hajný, jo, a nám vytýkají, že Ponert je taxikář a přitom taxikář je i Kubice, jo, a další tam máme takový skvělý, teďka ministryně kultury bude nějaká družinářka, potom ministr zemědělství, Bendl, no to je hasič, to jako je nějaká profese politická, ne, my víme, k čemu slouží hasič, a my i hasiči budeme věřit, když bude mít zdravý rozum a bude pracovat podle toho, co si lid přeje. To ne, to vám se říká, to je švýcarská přímá demokracie. To nebyl jaký drobný zprivatizovala, teda zprivatizovala, znárodnila, no, víte to, posloucháte, ano, a že ve Švédsku ten systém těch karet elektronických, že tak se bude tam řídit platební styk, to nevíte, a to má tady nastat po té revoluci u nás, jim stačí, když si přečtete reforma, jak je to tam, VVV, ekonomická reforma. Přečtěte si to. Poděte, abyste viděli, že to je vůbec fakt. Takže já vám říkám, vždycky ten, kdo se směje naposled, ten se směje nejlépe. A demokracie je ta, že toho bude víc. A demokraticky bude toho, až tady bude hlasování. A když těch víc bude těch občanů, tak prostě to je demokracie a vyhráli oni. No nechtějte mi říct, že někdo předpokládáte to, že ty politické strany
ty jejich loutkovodiči, ty, co nám rozkradli stát, že jich je víc, jak těch občanů, který okradli. A jak myslíte, že to hlasování asi dopadne? Pojďte se sadit někdo se mnou. Tohle říkali sozdemáci na konci 19. století taky. Jenže my nejsme sozdemáci, od nás je jasně vidět, že my ty politické strany nerušíme, ale posíláme tam, kam patří. Je to zájmový kroužek, ať se živí za příspěvky svých členů, a ne za našich daní, občanů. Protože oni bojují proti občanům, dělají všechno možné, aby tady nebyla demokracie, ale co chcárna. A my jim za to ještě budeme přispívat? Tak to teda ne. Vymínil, že se nebude ani s handicapovanýma bavit. Byli jste vytrvalí handicapovaní, že Heger musel za váma přijít a musel si s váma aspoň promluvit. A to nám bylo oznámeno a to už věděli, že jedeme k tomu nejvyššímu státnímu zástupci. Ano. On se hlavně bál. Za vysoké školy. To se mi dobře čte, protože už studenti pochopili, kde je jejich právo. Ano. Nebudeme muset dělat demonstraci zase proti benzíně. Dobrý den. Už od vás jste přátel podepsal petici. Jo? Dobrý ano, den. Máme tady senátora Šteka. Jo. No, tak tady chce pozornost poslaneckou sněmovnu. Dobrý den. Ne, on se bál. Ne, on chce vládnout dekretama. Máme i předsedu tamhle někde podepsaný. Tak máte volby. No, volby jsou po rozpuštění, že jo? To je podle ústavy, jakoby. Tak dobře. Když tak... No by pak budou muset být, jo. Pane poslanče, než to podepíšete, tak my vám ještě za čtvrtý odboj přejeme, abyste si to dneska užil, protože možná už to bude naposled. Myslíte, jo? Ano. Jestliže moc a vládu v této zemi převezme-li podle ústavy České republiky, tak doopravdy to je naposled. Vy jste pesimista. A který lidi pesimista, tam... já jsem optimista. Pesimista jste. A který lidi tam budou sedět potom? Potom. Odborníci, že jo, no. Jo. Ty lidi, kteří jsou tam ze spoda, navolí občan. Víte, kdo to je občan? To jste vy, Vláďa, tadyhle policista, já jsem občan. Tadyhle. A jak si je navolí? No, vy někde bydlíte, ne? Bydlím, no. Tak v tom bydlišti... Ještě jo. No, tak to máte štěstí v tom případě. No tak ty si tam navolíte v tom místě, kde bydlíte, toho, komu věříte, kdo má nějaký odbornost, nějakou má morální pevnu. Ale to každý lidí, aby šel někam se srotit na volice. To je váš názor. Vy jste mimo Pražské, vy to tam možná máte jiný. No, já jsem ze Žižkova třeba. No. A Žižkov byla vždycky samostatná republika, my jsme si tam dovedli poradit sami, víte? My jsme chránili ty slabší. Teď máte už ulice Olgy Havlovy. Co? Jaký Havlovy? Ulice Olgy Havlovy. Jo, no jo. No a můžu vám říct, že na té radnici, co se Havel ženil, tak tam jsem se ženil já taky, ale hodně dlouho před. Jo? To tady až tak důležitý není, no. Není, no, ale vidíte, jak se nám ty cesty křížejí. A když Havel s disidentama někde zasedal a někde se radili o něčem, tak já jsem dělal náčelníka na Praze 2 na Novém Městě a měl jsem za úkol posílat ty příslušníky veřejné bezpečnosti do těch míst, kde oni se scházeli. Já jsem dělal policajta, jo? Ano. Ne, já jsem dělal přímo náčelníka toho oddělení. A ty lidi jsem posílal na ty místa, kde on se scházel s těma lidma, aby jsme věděli, kdo se tam schází a co tam dělají. A co tam dělají, to se dozvíte, když si přečtete na našich stránkách, co o tom řekli sami disidenti. Chcete nám podepsat petici za rozpuštění poslanecké sněmovny? No, takže jsem vlastně byl nejinformovanější osoba v tomto státě, protože každý den jsem věděl, co se kde dělo. Jo? No? A potom jsem odtamtud přešel na útvar rychlého nasazení ke 14. zprávě a tam jsem bojoval proti terorismu. Ale vy jste nás mlátili na nás třídě, jo? Ne, to už jsem nebyl u té policie, víte. To už jsem dělal na personálního šéfa na generálním ředitelství na Rexu. A těch 6 závodů jako personální šéf jsem přivedl na Václavský náměstí, aby si tam zacinkali, oni si tam zacinkali. A teďka jsem chtěl, aby si to šli zopakovat, když se jim to poprvé nepovedlo. A ten na Rex už neexistuje. Pak jsem dělal hostivačským technometře.
a ta je srovnaná ze zemí, takže ani tam jsem ty lidi pracující nemohl tam pozvat. Prostě jste nám tady z toho udělali pěkný guláš. Ale to jsme si udělali sami jako lidi, co se zvolili. No, protože jsme si zvolili politický strany. No a my tomu chceme zabránit, aby jsme tuto chybu neopakovali, protože nikdo nestoupí dvakrát do stejné řeky. No, ale politické strany obalamutili lidi a myslíte, že takhle občani bez politických stran nebo že to neuchopí nějaký, no, který umí dobře mluvit. Jsme u toho, že si je tam tak odpovím této paní, má dobré otázky, je vidět, že přemýšlí o situaci v naší republice. Takže, tak já vám říkám, když si budou lidi volit ze spoda, tak koho si tam navolí, tak se budou mít. A toho si musí být vědomí. A když si tam navolíte zase tohleto, tak se budete mít zase špatně. Takže teď to máte tu moc a vládu ve svých rukou. A jak si to uděláte, tak to budete mít. To vám navrhuji. Ale jo, věřím, že třeba na vesnici to jde. No. A ještě mi babička říkala, že bez práce nejsou koláče. A až si to tam navolíte s tou přímou demokrací, tak se budete mít tak, jak budete pracovat. Když budete pracovat všichni špatně, budete se mít národ špatně. Když budete pracovat všichni dobře. Topka, ano. Topka. To už nám říká Topka tyhle věci. Jo. No protože tam nic jiného neumí. Jo, neumí žádný systém nic vyřešit, tak používá starý hesla, který tady aspoň něco udělali, něco zařídili, něco udělali pro ty lidi. Oni zneužívají i myšlenek jiných, jak bych to řekl, politických subjektů, protože my se cítíme politiky, občané, jak zasahujeme, protože... Ano, ano, tak si poslechněte, všichni tady říkají, my jsme nepolitický a tohle z toho, my nechceme spolitizovat, vy totiž nevíte, co to je vůbec politika. Takže politika, poslechněte si mě, politika je z řeckého politike a to znamená, umění vládnout, anebo umění řídit stát, ale ve všech souvislostech. No, no tak, a co jste dělal těch 23 let, že jste to tady těm lidem nevysvětlil? Se teďka schováváte, já nevím za koho, za alt, pro alt, nebo to. Dívejte se, kolik mu je, on není starý jako vy. No proto, a já vám říkám i zkušenosti, i svoji praxi, že s těma, co vás okradli, z páté zprávy, z první zprávy, s těma já jsem sloužil, já je znám osobně. Tak to zní velmi přesvědčivě, to, co nám teď říkáte. Ano, že jo. No, a dělal jsem tu práci tak dobře, že jsem je třeba tady ochraňoval, že se jim nic nestalo, všichni přežili. Kdybych se na tu práci vyprd, tak jste mohli mít už 25 let pokoj. No. Jestli chcete jmenovitě říct, kdo vás okrad, jo, třeba takový Čadek, který si zařídil Bohemia banku, AB banku, přes ty vás vytunelovali, jak vás první zpráva, tadyhle přes PPFku a všechny tyhle ty GNT penty, jak vás ožebračuje, to nechcete slyšet? My to víme, no tak, a to chcete, aby ty politické strany pokračovaly, když je vedou takovýhle lidé. Strany to dělají i gauneři podnikatelé, že? No, teď je to ta vrstva.